Dnes se naučíme choreografii na arabskou píseň Tigia Matigish v úpravě od Ahmeda Gibaliho. Před každým tancem byste se měli aspoň trochu rozcvičit. Než se začneme učit jednotlivé části choreografie, tak se nejprve naučíme nové prvky. A třikrát si naučenou část procvičíme na hudbu. Nakonec spojíme části za sebe a zopakujeme si i celou choreografii vždy od začátku. A ramena pravidelně střídáme. Krok, posouváme. Krok, posouváme nohu. Vlníme dozadu, dopředu. Dozadu, dopředu. Pevně pánev. A s levou nohou na pološpičce. Egyptské muši my jsme se už věnovali, teď bych si ho s vámi ráda zopakovala v postavení s nohou stranou. Postavíme pravou nohu na pološpičku. Pozor na postavení pánve, ať se neprohýbáme v zádech. A krásně se vytahujeme nahoru. Doprava, otáčíme se. S akcentem nahoru.